Takže Luboši, začíná naše vlastně soutěž. Počkej, já spouštím teď svůj vlastně budík, nebo co to je, vlastně ten časovač a začíná se to, počkej, počkej. Raz, dva, pojď, začínej. Hezky, pojď chlape. Jsi silný chlap, takže to dáš, musíš to dát. Pojď, Drážko, pojď, to zvládneš. Takže první litr máš, OK, hezky, pojď další. Máš ještě ani ne máš víc jak 2 minuty ještě. Pojď chlape, pojď. Hezky. Máš už 2? Hezky, pojď další, poslední. Máš ještě více jak 2 minuty. Tak máš míň jak 2 minuty, máš tak 1,5 minuty ještě, 1,5 minuty. Poslední, pojď chlape, pojď. Ty vole, hezky, pojď, ještě, máš tam trochu ještě, pojď, to musíš dodat. To musíš dopít nějak. Máš ještě víc jak minutu, máš 1 minutu a 10 sekund. Neumírej nám hlavně tady, jo. Pojď, to dodáš, chvíle ještě. Je ti špatně? Komunikuj. Pojď. Máš to? Hezky. Tak co, Luboši? Pocity na to. Je ti špatně? Jaký máš pocity? Je ti špatně? Cože? Pardon, já jsem to rozběhl. To je v pohodě. Já jsem nečekal, že se to stane. Oh shit. Ale dobrý, já jsem například tu bowlingovou limonádu. Mám pocity dobrý, kámo. Jo? Takže pojď, nějaký pocity na to? A třeba, že mám rád mlíko. Jo? Já mám rád mlíko. A kdybych byl zvolený, tak vypiju třeba 10. Jo? Tak to jo. Takže Luboši, tady si vyplnil naši soutěž a dostaneš tady finanční odměnění. Pardon za ten poblití. V pohodě, tady vem si penízky. Díkám. Tak pověz nám ještě něco. Já bych váma, tak piju mléka. Těšíš se na další video? Ano. To je hezky. Tak jo, tak se rozluč, pojď. Třeba by, příště si dejte třeba 10 hambáčů někde, nebo něco takového. OK, tak se měj, tak čau. Mějte se taky. Čau. Čau.